Ahoj jogíni, dneska mám pro vás připravené na fityogamarketa.cz další video a je to cvičení na uvolnění krční páteře. Pokud trpíte na takovou tu stuhlost v oblasti krku až k ramenům, nebo až třeba i bolestí krční páteře, tak si nejprve určitě zkontrolujte, jak sedíte, jak stojíte. Když trávíte spoustu času u počítače nebo nad nějakou prací, u stolu a podobně, což asi takhle tráví čas většina z nás, tak málo kdo sedí opravdu rovně, že byste měli temeno hlavy prodloužené, vytažené temeno vzhůru a ramena stažená dolů a mírně dozadu. Spíš se nám stává, že se ty ramena předsunou dopředu a co hůř, že nám vyleze dopředu i ta brada, zvlášť když třeba pracujeme na počítači. Záda se zakulatí, to už je i další věc, ale jak jsem říkala, jak předsunete hlavu dopředu, tak si uvědomte tu tíhu hlavy, která může mít, nevím, 10 kg. A i takovéhle jenom drobné vychýlení dopředu je na tu krční páteř obrovský nápor. Určitě se nám nepodaří sedět neustále rovně, ale kdykoliv si uvědomíte, že sedíte s předsunutou hlavou, tak se hezky srovnejte, zatlačte bradu dozadu, srovnejte si ramena a třeba i několikrát během dne se zacvičte takové lehké uvolňující cviky, které vám právě třeba převedu v téhleté sestavě. Další tip, pokud trpíte na úpalovou páteř v oblasti krku, zkontrolujte si, jak ležíte, jak spíte a případně vyměňte polštář. Prostě to sezení a spaní, to jsou takové nejčastější důvody, proč nás ta krční páteř bolí. Doufám, že cviky, které si ukážeme, pro vás budou fajn, budou pro vás příjemné a třeba, že vám dokonce i pomůžou od toho napětí v oblasti krční páteře. Toto cvičení si provedeme v nějakém sedu, ve kterém udržíme rovná záda. Takže buď sedíte na židli v kanceláři, nebo na podložce, ideálně v tom skříženém sedu svastikásana, kde jsou paty za sebou a kolena blízko u podložky. Ten set, pokud nevydržíte dlouho, tak si vemte deku, podložte se tak, aby boky byly výš než kolena a ten set je potom stabilnější, příjemnější. Nebo další ideální set je set na patách, vy taky můžete použít deku, dosednout na deku a pak je příjemnější. Takže zvolte si svůj libovolný set, ve kterém chvilinku vydržíte a můžete kontrolovat rovná záda. Nejprve si úplně srovnáme páteř. Vytáhneme, ale neprohýbáme se v bedrech. Trošičku zpevníme svaly pánevního dna, tím si srovnáme bederní páteř a hlavou, jako kdybychom tlačili temenem hlavy a vytlačili něco z hůru. Tím krásně cítíme, jak se povytahuje celá páteř, obrata jdou hezky od sebe. Ta krční páteř, to temeno zátylek hlavy je dlouhý, co nejdelší. A pak ohlídáme i ramena, nejdou nám dopředu, ale krásně srovnáme jenom mírně dozadu a stáhneme dolů od uší. Jako nám někdo chytnul ty ramena a roztáhnul je krásně do šířky, klidně se můžeme chytnout ramena, odtáhnout do stran. Povolíme ruce na kolena, lopatky cítíme, že jsou u těla. A tohle je krásný rovný set, tak kterém vydržíme na jeden hluboký nádech a výdech. Nádech po páteři vzhůru, výdech po páteři dolů, ale pořád udržíme rovně záda. A pak začneme kroužit hlavou, ale jenom jsou takové vytažené kroužky, jako by nám někdo držel hlavu a takhle nám ji vytahoval, pomalinku šrouboval nahoru. Takové malinké kroužky. Nejprve v jednom směru, plynule dýcháme a máme veškerou pozornost krční páteře a všímáme se, co cítíme, kde nás to táhne. Případně, jestli necítíme vůbec nic, zastavíme a ještě v opačném směru zakroužíme ještě pár těch malých vytažených kroužků. Opisujeme temenem hlavy a pořád směrem nahoru a pořád rovně záda. Až pomalinku zmenšujeme kroužky a zastavíme se zase ve středu. Ruce opřeme vedle těla podložku, zatlačíme prsty nebo dlaní pravé ruky do podložky, tak aby jsme stáhli rameno dolů. Nádech a s výdechem jde levé ucho k levému ramenu. Tak jsme v půlklonu. Cítíme táh po levé straně, zase ohlídáme ramena, lopatky u těla. Přivykneme. Obě ramena jsou stažená dolů a pak budeme vytáčet brada k ramenu s výdechem a s nádechem hlava trošku nahoru.
A zase výdech, brada k ramenu, nádech nahoru. A vnímáme, co cítíme. Měli bychom cítit ten tah po úponu až k ramenu. Pozornost krční páteře. Pomalinku dokončíme, když jsme bradou dole. Srovnáme do střední polohy a srovnáme hlavu. Zatlačíme druhou rukou do podložky. Nádech a s výdechem přecházíme pomalinku do úklonu. Čistý úklon, ucho přímo k ramenu. Obě ramena stažená dolů. Druhou rukou tlačíme do země. Tak hezky vytáhneme krk. A jdeme zase výdech a nádech. Pomalinku vytáčíme. Vnímáme pocity po straně krku. Hezky s dechem nádech. Trochu nahoru výdech. Brada až k ramenu. Jdeme naposledy. Srovnáme do střední polohy, srovnáme i krční páteř do střední polohy a vytáhneme se z pasu. Nádech, stáhneme ramena od uší, krásně protáhneme vzhůru a pak složíme, propleteme prsty, složíme za hlavou. Srovnáme se lokty, aby nešly dopředu, hezky se vytáhneme ramena od uší dolů, usadíme zase lopatky a jenom zatlačíme hlavou dozadu, do dlaní, na pár nádechů, výdechů, klidně dýcháme. Tak. Uvolníme to napětí a znova zatlačíme hlavu do dlaní a ještě si k tomu přidáme, aby jsme tu páteř vytahovali nahoru a mírně dozadu, otevřeme ještě víc lokty, cítíme ramena, lopatky a s výdechem lehce uvolníme, pomalinku jdeme dolů. Jenom tak lehce přitáhneme bradu k hrudníku, jenom tak, aby jsme cítili příjemný tah a ten tah můžeme cítit až mezi lopatky. Zase nádech, nejprve rovnáme tu hrudní páteř, pak rovnáme krční páteř, nejdřív zatlačíme hlavou do dlaní, lokty jdou od sebe a vytahujeme páteř do mírného záklonu, ramena stažená dolů. Ještě dáme jeden hluboký nádech do hrudníku a výdech, zase pomalinku zavíráme. Uvolňujeme krk, lehce přitáhneme, cítíme tah šílých svalů. Půjdeme ještě jednou, zase srovnáme hlavu, pomalinku, zatlačíme hlavou do dlaní, lokty od sebe, vytažená páteř nahoru, ale ramena dolů. Jeden hluboký nádech nebo dva hluboké nádechy, nezapomínáme dýchat a výdech jdeme dolů. Tady tím cvikem i hezky uvolňujeme ramena. To napětí může jít právě někde i od ramen, od trapézů až do krku. Tady protahujeme všechno. Srovnáme se. Jak máme propletené prsty, tak je vytočíme. Vytočíme tak, aby jsme se opírali o ty klouby, ne o dlaně, takhle. A položíme přímo pod hlavu, pod krk, tak aby jsme mohli celou váhu hlavy položit na prsty. A se vytáhneme se lehce a úplně veškerá váha spočívá na rukách. Pár nádechů, výdechů, je takový mírný záklon. Můžeme se malinko pohoupat ze strany na stranu, trošku povytahovat páteř. A hlava úplně uvolněná. Pomalinku povolíme a teď povolíme ramena. Zakroužíme jednou dopředu, jednou dozadu. Tak, opět usadíme ramena dole, úplně stažené od uší. Ruce do upažení. Dáme ruce v pěst. Jenom vytáhneme palce. Tak hlídáme se, tady je důležité, aby nešly ramena k uší po celou dobu cvičení, aby ruce nešly dopředu, ale byly hezky vzadu, přímo v upažení. Vytočíme jeden palec dolů, druhý palec nahoru a vytočíme hlavu tím palcem, co je vzhůru, výdech. A měli bychom cítit tah právě na té druhé straně. Nádech, přesouváme palce, opačný dolů, díváme se za zvednutým palcem. Nádech, přesun, výdech, vytočím. Hlídejte ramena dole. Pokud se dlouho krk nerozhýbávali jste ramena,
tak můžete cítit opravdu tah od ramen až ke krku, možná až do ruky. Takže ještě pomalinku a s dechem. Výdech torze, hlídejte rovně hlavou, nádech přesný. Výdech torze. Ještě jednou dokončujeme. Do střední polohy uvolníme. A zase si uvolněte ramena. Pomalinku kroužek dopředu, pomalinku kroužek dozadu. Můžeme ještě víc uvolnit, proplateme prsty, jenom se vyhrbíme. Protáhneme i mezi lopatkové svaly, úplně stáhneme ramena dolů, uvolníme krk. A pak propleteme prsty za zády, stáhneme ramena dozadu, protahujeme i prsní svaly ramena. Nadýchneme se hezky, nadýchneme se do hrudníku. A ještě jednou dáme vyhrbení, výdech, uvolníme. A na druhou stranu nádech, zase protáhneme. Tak. Teď, jak si držíme ruku, tak si chytneme pravou nebo levou rukou si chytneme za pravé zápěstí, hezky se srovnáme a tu ruku stáhneme, vlastně přitáhneme až co nejvíc dolů a do strany. Takže si ohlídáme hezky srovnaný rameno. Nádech a s výdechem jdeme právě do úklonu opět, teďka k levému ramenu. Chvilinku se trváme, cítíme ještě větší, intenzivnější tah po straně. A teď to nebude vytáčení hlavy jako předtím, ale bude to předklon a záklon. Úplně čistě. Jenom tou hlavou kýveme dopředu, dozadu, výdech dopředu, nádech, mírný záklon. A znova my máme úpony po straně krku. Pořád si hlídáme ramena, rovnou páteř, jenom krční páteř v úklonu. Tak, celkem příjemný cvik. Srovnáme do střední polohy, srovnáme krk, chytneme se za druhé zápěstí, zase vytáhneme co nejvíc do strany, ohlídáme, rameno je vzadu, dole, ruku taky stahujeme mírně dolů do strany. Nádech, rovná páteř, tlačíme temeno hlavy vzhůru, výdech, úklon, čistě ucho k ramenu, chvilku se trváme a přidáme si jenom to kývání dopředu, dozadu, výdech dopředu, nádech dozadu, příjemné protažení, chvilinku, klidně s dechem, vnímáme pocity po straně krku, vnímáme, že krční páteř je v úklonu, jinak je páteř rovně, trošku zpevněné břicho, stažená ramena dolů a dokončíme. Do střední polohy hlava, vytáhneme krk zpátky, uvolníme, teďka znovu uvolníme svaly, teď uvolníme tady trapézové, s nádychem, s silou vytahujeme ramena k uším a s výdechem jenom úplně volně spustíme. Nádech, vytahujeme ramena k uším, hlídáme si, ať nám, že vytahujeme k uším, ať nám nejdou dopředu. Jsou pořád té neutrální poloze, spíš lehce dozadu tlačit, než dopředu. To je nádech a výdech dolů. Spustíme. Ještě budeme 3krát. Pomalinku s dechem. Výdech uvolníme. A naposledy. Srovnáme si ruce. Opět na kolena, stáhneme ramena od uší. Teď je důležité mít zase opravdu rovně krk. Budeme jenom lehce předsouvat bradu dopředu a pak ten důležitý pohyb zasuneme bradu dozadu. Není to ani záklon, ani žádné vytáčení, ani úklon. Jenom jako kdybychom tu bradu takhle lehce zatlačili dozadu, co nejvíc dozadu. Jako kdybychom si chtěli udělat i dvojitou bradu, ale není tam ten předklon. Takže jenom malý pohyb dopředu, ten dobře známe, když koukáme do počítače, ale naopak zatlačíme bradu zpátky. Nádech dopředu, výdech dozadu, hlídáme ramena. Několikrát takhle půjdeme a tohle je třeba cvik, který bychom, pokud sedíme u počítače dlouho, měli provádět, kdykoliv se všimneme, že právě takhle vytahujeme hlavu dopředu, tak naopak zatlačit bradu dozadu několikrát s dechem.
Výdech zatlačíme. Ještě jednou aspoň. Výdech. Chvilinku se trváme. Uvolníme, neutrální poloha. A teď to samé, ale bude to takhle do stran, což je ještě těžší na představu. Nejdeme do úklonu, nějak hlavu nevytáčíme, jenom jak by nám někdo posunul hlavu kousek do strany a kousek na druhou stranu. Jenom malinký kousíček a na druhou stranu. A cítíme tady ty úpony od ucha až k ramenu. Malinký pohyb. Posunout celou hlavu do strany, aniž by se nám nějak změnila poloha té hlavy do úklonu nebo do torze. Možná, že tohleto cvičení vyžaduje trošku tréninku. Dokončíme. A aby jsme krk úplně uvolnili, tak si dáme pomalý jeden kroužek na jednu stranu a na druhou stranu. Pokud vás jenom občas pobolívá krční páteř, tak se nemusíte po takovémhle rozhýbání toho pomalého kroužení hlavy bát. Pokud ale máte problém s krční páteří, můžete při tom kroužení dozadu si podložit rukama hlavu. Půjdete pomalinku dopředu a ve chvíli, kdy půjdete dozadu, položíte ruce a jenom tak poválíte hlavu přes ty ruce a tím budete ochráněni, abyste nešli do nějakého maximálního hlubokého záklonu. Takže nádech, rovně záda, rovně ramena, stažená dolů, jdeme s hlavou do předklonu. A zase necháme úplně klesnout hlavu, veškerou její váhu a jdeme hodně pomalinku, nejprve k jednomu uchu. A necháme tu hlavu úplně žít, utálet se, jak sama chce. Když někde narazíte na problém, tak uvidíte, jak se sama ta hlava trošku nadzvedne. Můžeme ještě jeden kroužek tím samým směrem. Pozorujte, kde třeba může být, kde se může vyskytnout nějaký problém. Kde vás to nejvíc stáhne, kde to bolí, kde se hlava sama zvedne. Když změníme směr, tak dokončete, dojděte až do předklonu. Pak jdeme druhým směrem. Nádech, pomalý záklon, těžká hlava. Vnímáme veškeré pocity. Takže kdyby nás náhodou někde píchlo a podobně, tak samozřejmě zastavíme a případně si ten cvik provedeme s rukama za hlavou, tak jak jsem ukazovala předtím. Dokončíme a srovnáme. Tohle je cvičení, které můžete provádět opravdu každý den a pokud trpíte na krční páteř, cítíte takovou tu stuhlost, bolest až k ramenům, tak určitě rozhýbávejte krk a hlavu co nejčastěji. Nemusíte třeba takhle dlouhou sestavu, ale vybrat si třeba několik cviků, které jsou vám příjemné. A i u počítače, kdykoliv během práce se na chvilinku sklidněte, věnujte tomu minutku, dvě a uvidíte, že to napětí v oblasti krku a ramen brzy pomine.